Milk! Boha, Milo, 3 měsíce! Ahoj! Ahoj! Štěpat na mě! Ahoj, na slavný chlapej dolů, šupí, šupí, šedivý sedačky. Hello. Hello, taky jsem se rozhodla, že budu točit vlog. Můžeme udělat dva. Já jsem si tak jako počítala, že budu mít dva vlogy. No jo, no jo. To by nebyly závody u Lišky, by nebyly dva vlogy. Přesně tak. Uh-huh. Ahoj, zdravím vás. Ahoj. Já jsem taky nezdravila, ještě já jsem začala natáčet teď. Protože v těch půl pátých ráno se mi chtěla uvádět video. Já tak vypadá podle mě jako naprosto strašně. Anička, já budu stávat ve 4.25, abych si udělala fancy make-up. Jenomže já jsem šla spát. Kam lezeš? Ve tři čtvrtě na dvě. Nakonec. Já v jednu. A šla jsem, prostě jsem chtěla jako vstávat ve 3.25, já jsem spala 3 hodiny. Tak jo, jedeme, to nestíháme. No, dobře. No jako, na pohodu. Jdem pro Míšu od pumpy. Takže jsme dorazili jsme na koníky, nabrali jsme Míšu. Right here, right now. Já vypadám teda jakože na to, že jsem spala fakt 3 hodiny, no. Já jsem měla tyhle džíně ráno mokrý, ale u přípravy jsem prostě nechala ten v rohavici a jenom jsem to otáčila. Mohla upálit? Hele, a tohle je ten melon, který budeme jíst, jo? Jo. A jak ho chceš jíst, prosím tě? Nevím. Prosím, Mika, máme tady melon. Ale. Máme tady melon k snídani, jo? A já s těma rovnátkama to asi jako upizlám jak, prosím tě. Ale, a já vás si upozorňuji, tohle auto používá na všu drbás, takže strašně jako v příšerném stavu. A včera jsem koupila tyto ubrousky. A ještě budeme mít auto, jo? Ne, já jsem ho právě už utřela včera celou palubku a tak. Takže aspoň je to od prachu jako vyčištěné, ale podlahu jsem nechala jak je. Tak jo, hele. To je tam válej. Od Aikosu. No, tak jdem na to. Ale počkej, ještě info. Dej info. Je. Koně, jsem táhla zatím jenom jednou koňkou. A jako táhnu tuhle krávu. No, tak uvidíme, jak to celé dopadne. Ale mělo by to být ok. No to bude ok. Jasně, to bude ok, ale že to prostě trošičku pro mě stres navíc, protože prostě jsem ještě netáhla 2 koně. Ale to je kočka, co? Jakoby. Víte co? Nechte si prostě upálit slunce mrty a potom mi budete mít tak napíchané. Jak čumějí všichni. Všichni čumějí prostě. To, co to se tady právě stalo? Ne, asi. To je pozdvižení po ránu. Probuzeníčko. Kam až jedeš? Mikol, kam až jedeš? Hnedka na začátku jsme v problémech. Nejde nám rozvázat síť. Je to tam utažené velice. Ale to já to nezastanu. Jako. No to nejde právě. Ale trošku už to povolilo, ty jo. Což je prostě. No já nevím. Mě z toho bolej prsty. Tak se pak za chvilku vystřídáme zase. Good morning, sunshine! Úplně se zvyválo v hovnech. Hele, ty máš hezký účes, chrysáčku. Dobrá práce teda. Jo? Mňam. No tak já jdu dovolit rychle zbyteček a síť se nám nepodařilo rozvázat, takže tam dáme prostě ještě další. Pojď si pracovičku. Právě probíhá proces nakládání betíska. Mrtíkovi se moc nechce hlavně. Prosím, že jsem to teď zařekla. Když mě zatáhnete za vodítko, tak rozhodně nikam nejdu. Prostě tlak vyvolává protitlak. Tak, rozhodli jsme se, že tam zkusíme dát Kelvina, jestli Bert nepůjde za Kelvinem, takže jdu pro Kelvička. Moje příprava na závody probíhala tak jako nějak nijak, jo? Prostě včera jsme si zkusili tu jízdu zručnosti. Kelvina jsem ani nějak jako moc nečistila a nekoupala, protože prostě jsme sem včera přijeli strašně pozdě.
byli jsme tady i po zavíračce prostě a nebyl vůbec jako čas na nic. Nemáme čištěný žádný věci, někdo tam je úplně totální prasák. A teď se jenom modlím, aby ten kůň aspoň jako trošku nebyl jako, aby to bylo takový aspoň jako ucházející, ten jeho jako, ta jeho čistota, jo? Aby to šlo prostě vzít kartáčem, laštěnkou a laskem. A hod prostě jako bílý ponožky nebudou úplně bílý ponožky, no. A tak čosa. Nedá se svítit. Hele, jako vůbec to není špatný, on se dokonce i laskne. Tak parádička, pojď babičku, jdeme. Jdeme na vejlet. Vůbec nevíš, co tě čeká. Kravíček, bobíček, nalizák, profíček. Jemu stačí dát akorát lonč za prdel a on tam hnedka naléze. Ale hurák úplně z toho ve stresu. Ani se Níčko nechce papat. Pojď, bobenko. Pojď. Jo. Myka se tu chudák snaží. My jsme se rozhodli, že nesnídáme u toho. A pak měla pořádně čokoládu se rovnátkama celý den. A musím vám říct, že kovíček je úplně bobíček jako. Tam stojí jak profík prostě. To bylo za 2 minuty. Tam stačí já prostě lančku za zadek a on tam naleze hned, no. Takže jsme poslouchali na písničky, zjistili jsme, že vlastně nikam nemusíme hnát. Že tam stačí, když tam budeme tak jako na 10. Je 15:15. O, už je skoro 7:30, tak máme čas prostě, no. Na to, že jsme stávali v 16:30, tak docela dobrý výkon, no. Naložili jsme kelvíka. Nastali jsme hangera. Za chvilku budeme na snídaní i paráda. Z kelvíčka se stal stůl. Ano, my jsme si tady udělali švédský stůl a z kelvíčka se stal Bertískou švédský stůl. A má to prostě úplně tak, jako on to má na páku prostě. No. Setíčekovi už se nelíbí v autě. Vůbec. Trošku tam. Vzpomněl, že existuje. On si to vzpomněl, no. On to nevěděl. Jezusi. Každý funguje jiná metoda. Jo, dneska fungovala tu šírka, no. To, co nikdy nezafungovalo, najednou zafungovalo. Ale oni mají úplně stejný ty prdelky. A skrvíček ještě, tak jako ten centáček povědol se, tak budou úplně stejný. No, vidíš, Bertíz, jsi to nakonec zvládl. Vítězství, jedem. Konečně, jak bylo to bylo? Tak už byl mega rezignovaný, už byl mega soufalej. 55 minut. To je docela dobrý. No, tak let's go. Good morning. Prčíme. Mikeš je úplně pašák. Jo. Tak, no, snažím se, no. Mám manuál ještě k tomu, ty vole. Ale jaký to jde, ty jo? První kousek cesty a na profika úplně. Musím opít. No, ale to tak jako mě to je jedno. Až tam tak no, jako zoubeč. Jsme tam docela zajeli v pohodě asi. To bychom tam zajeli. Narazili jsme, Kevin je spoceňoučkej pěkně, takže se jdeme tady jako pozdravit, přihlásit a musíme ho vyndat, aby stihnul uschnout předtím, než na něj hodím sedlo. Berti, co tam hrabkáš, prosím tě? Ale on je úplně, ty jsi úplně uspinkaný, babišku. No, každopádně jsme přijeli jsme úplně krásně na čas, chtěli jsme tady být v 9, jsme tady v 9, teď je už je 05. A jdeme zjistit, jak to vlastně teď celý bude, co se bude dít a tak. A... Jo, myslíš? Jo, tady tudy. Prodírat se tady těma špagátama. No, tady asi úplně nechcem, no. No, takže tak. Natačíme? Natačíme. Tak, Elvíček je vyložen a chystali jsme ho, nebo Anička ho tady čistila. Je trošku spocený.
po cestě. Bertísek je stále naložen a dlabe seno a je v klidu docela, takže to jsme rádi, ale taky kvůli tomu, že Kelvin je pořád tady u něj a čumí. A Anička na sebe nahodila svůj fancy, velice fancy outfit. Já tady to tričko je mega hezký. Já byl overdressed tady lehce na to, že jdu. Jízdu zručnosti s vodičem. Ne, jako mega pěkný. Takže fakt je to hrozně, ty vole, a ten pásek, ty máš hezčí pásek, než já tam nemám ty kamínky na tom pásku, já mám stříbrný. To jsou závodní fetíšek, no horzglas, jo, kupujte, krásný je to prostě. Jako je to mega pěkný, takže... A krát mě naštvali. Horzglas není úplně, jako já nevím, no, ale jako... To je hezký. Jako je to hezký, no, já jakože... Horzglas je hrozně jakoby teďkom taky jako mainstream, ale je to jako mega pěkný. To jak je to rozglas, tak je to hezký. To ano, bych taky mohla to tam umýt. Takže jako jedna strana helmy, boty? Druhá strana helmy. Jasně. Ale ty botičky k tomu je. Tak, vypadám jako, že jdu jezdit nějaký vysoký parkoury, ale jdu nahodit pet a parelku. Pet a parelku na Kelvíčka. Pet a parelku a jede. Tady jinak jsme zaparkovali takhle, naštěstí to bylo docela lepší než minule, že jsme tamhle jsme přijeli. Takhle jsme to objeli a hezky jsme tady takhle zaparkovali a pak hezky takhle vyjedeme. Až na to, že tamhle asi tamhle bude mít trošičku problém se jako vytočit, mám takový pocit. Takže počkáme a doufám, že tady ty auta už tady nebudou a bude moc takhle objet. Wow! Ale podívej na ne. No tak to je teda velice fancy. Andul, ale víš, jakoby, co? Nechci tě hejtit, ale ty bys to taky udělala, kdyby to byl někdo jiný. Já to vidím, nemůžu o tom, prosím. Protože, aby kdybyste si náhodou nevšimli, tak tady je stříbrná. Tady je velký problém. Velká stříbrná a tady je velká rose gold všude. No ale oni to prostě udělali stříbrný až potom, co já jsem si tady to objednala. Cože? Tak možná vem i ten vlhčený obrousek na ten pedík. Dveře, já jsem se mega lekla a teďko mě tady zabouchly. Držák, to se na tobu. No a? Aspoň jenom to, co jde vidět. Přesně. To nebude vidět, Kelvíku moc tlustej na to, aby tohle šlo vidět. No tak aspoň trošičku. Medical vapes, ideál. No. Oni strašně dobře pěnějí, prosím. Hodně pěnějí. Já jsem si namazala boty a zjistila jsem, že já mám děravý a že ta kůže už se úplně rozpadá. Děkuju. Kelvíček je hrozně v klidu. Až je možná trošku moc v klidu. Kelvíček je až to moc, až moc, ne, on je až moc. On je unavený. Ne, unavený trošičku. Hele, já mu vezmu hlavičku tím ubrouskem. Jo, jo, to jsem zapomněla, prosím. Jakoby... Takhle vypadáme dobře, jo? Paralička, nehodí se k nám, ale... Vidíš, tady běhá nějaký koníček. Proč tady běhá koníček? Hezký koníček tady běhá, ale... Máš nervíky? No, já ho tady nechat. Tak to bude na chvilku, pak už budeme jenom spolu. Jo. Tak jdem. Tady trošku drámička. Vem pamlsky, prosím tě. Hele, a půjdeme asi tam tudy, ať nechodíme tam. No, to je teda vlogování tady tohleto. Úplně úžasné. Top kvalita content. Klasika. Pojď, babisku. Je. Lidu si to obejděte se čtyřletým Kelvinem a potom půjdeme, až budete připraveni, budeme startovat. Dobře, takže startuje Anna Micková s koněm Kelvin, který mu jsou 4 roky. Krásně překonané první dvě překážky. Čeká nás klusová fáze. Koník toho ještě za život moc nenaklusal, tak jsme zvědaví. Thank you.
krásná práce. Třetí, pojď sem. Běž, běž, běž. Já vím. Krásný skok. No už nás čekají jenom záludné žížalky. Krásná práce. Nám Anička odjede ven, tak nám nebude odcházet, jo. Ale jdi tam ven a skoro máš sama. Tak. Dekorování bude prosím vás v téhle soutěži. Já tady držím koně, bo. Potřebujeme. Na kategorii sedmiletý se na druhém místě. Tak sedmiletý. Karin Žáková. Mějte Karin. Normálně budu dekorovaná v soutěži, kde jsou dekorovaný úplně všichni. A jako snad? Kategorie pětiletní. Děláš to pro Kelvina. A počkej, já ti to nahraju. Ještě nemám. Ještě jedna. Teřinku hledá v kategorii 24 let. Ne, to jsou 4 lety, musíš jít. A teda v kategorii 24 let. Místě umístila Anička, která jela se 4letým koněm, proto ho vzala do týhletý jízdy. Takže běžíme vítězné kolečko, já vám k tomu zapnu hudku. Utíkej, Anička, utíkej! Musíme co nejrychleji zběžet. Utíkejte tam takhle, běžíme po koničce tam. A kolečko, celý kolečko. Ani utíkej! Krásná práce! Perfektní práce, všichni šampioni, sedla kola! Máme pohárek na památku. Děkujeme. Kategorie 24 letých. Měla si říct 4 letých poníků. Přípravy v plném proudu. Vyhrál. Na třetím místě už to bylo velmi těsné. Měli jsme třetí, druhý, první za jednu chybu. Nikdo to měl bezchybně. Na třetím místě rozhodl čas a na třetím místě se umístuje Anna Mickova s koněm Kelvin s časem 1.04. Gratuluju. Oh, Nino, já mám něco v kapse, určitě. Na druhém místě se
prosím z mých holek, kdo je volný, pojďte dovnitř, jo? Kdo je volný, prosím pomoct, nebo i Maty samozřejmě. Takže, dámy a pánové, mám dojeto. Byli jsme s Karvíčkem třetí ze 7 koní, což je, mám z toho úplně mega radost. A tam šlo jenom o čas. To šlo jenom o čas, jako měla jsme jednu chybu, protože mi tam jednou přišel do klusu, protože on je dneska strašně, ale jakože strašně unavený. Takže jsem mu fakt jako vůbec nechtěla klusat, já jsem ho tam kopala. Prostě je fakt unavený, je to na něm vidět, takže jsem vůbec ráda, že jsme to přešli. Hlavně včera šel poprvé v životě nějaký křížek se mnou na zádech. Takže jsem ráda, že jsme vůbec jako přešli ten křížek, protože se mu to včera moc chodit nechtělo. Ale udělal mi radost bubíček. Tak ho jdu dát teď do hangru zpátky, nějak ho trošičku to, protože ať má klídeček už a jdu se koukat na Mikešku, která jede parkour, což uvidíte u ní ve videu. Takže tak, Karvíček má hotovo pro dnešek. Haló. Jasně. Jak se cítíš? Docela jsem překvapená, že to fakt jako by oprácko docela dobrý, jako cvál. Docela jednou nám to, jednou jsem posrala obrat, takže to mi tam vyšticoval ten křížeček, ale když to fakt si na to dám pozor, tak si myslím, že bude v poho. Jo. I'm not crying, you are. To byla bojčí myči. Plačka. Máš na to plné právo. Potom tedy jdeme na klasické šesté místo. Na šestém místě s časem 35.94 se umístila Michaela Dražanová. Já nechci to. Podívejte na ně! Hele, ale to tričko vypadá i úplně krásně westernově. Jo, no. Hele, máme se naprosto skvělé. Neukázali jsme, kde jsme začali. Nemáme čas, kde jsme začali. Jedna loňčka, druhá loňčka, tamhle dvě dítě. Ber se ani nehne. Ideální stav, jakoby. A já podle mě, já jsem spala 3 hodiny na dnešek jenom a podle mě mi to začíná dojíždět trošičku. No, takže máme se fajn, máme se fanfárově. Zatím nikdo nebyl zraněn, to dítě tamhle je fakt super, cením. Zvuková kulisa 10 z 10. No. Jo, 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 no. Tady pustíme zase jako hudbičku, ne? Krát nemáme co jíst. Tak máme naloženo. Hoši oba tam, sice to není vidět, ale my odjíždíme asi po 38 minut, podle mě to tak mohlo trvat. 40 možná. Tak to si myslím, asi to nevědět, že to se nevědět. Ale aspoň trošičku zase, říkám, že malinko si přišli. Nechápu. No. Na co? Na to, že Bert nemá rád Steiger. A když já jsem trošku vysvětlila, že když bude couvat, tak to bude trošku bolet. A když půjde dopředu, tak ho to bolet nebude. Tak možná jako, já už jsem pak ani nepoužívala tuto šíru, že jo? Já jsem používala Steiger. Takže tak. Snacky, snacky. Nevím. Můj je v pohodě, já mám tady hezkou černou klobásu. To je štýrská klobása. A jako tak je v tom rozdíl? Tohle je šunková. Je moc dobrá. Ano, to vypadá tam moc dobře. Ale to, já bych to asi šla už. Nevím. Tak jo. Nás, hele. Já mám úplně větou náladu. Já jsem úplně v háji. Unaveně, učka, pojď, tady má očička. Já mám hod. Černáková! Černáková se má triku! Ježiš, no tak já vypadám, právě jsme dostali úplně brutální výklad v autě. Mikael má celý natočený. Jako my jsme to fakt tak vyřízený, že máme úplně názor, baba, jim jsme doma! To taky výklad. Taky se posmál. Jo, to bylo vtipný, co? Smáli jsme se úplným blbostem.
A já myslím, že to všichni znají. Ale ten... Na tu cestu centrem, teda sedíme. Oni se kochali prostě. Ne, asi jim se centrum líbilo. Líbilo, komu by se nelíbilo, jsem toho trávě. Přesně. No nic, tak asi jdeme nějak vykládat. Míšo, budeš tam nějak pomáhat? Budu, no. A ten je potřeba natáčet. No já budu pokračovat, tak jako podávám. Tak jo, hele, Kelvíčku, natočíme to. Tak pojď, jdeme. Ježiš Maria, Ježiši. Tak, šupy, šupy. Hele, to bude jenom má vykládání. Počkej, Kelvíčku, jdeme, šup, šup, šup. Plývavec? Plývanec. Tak pojď, Bobisku, jdeme domů. Hele, já odcházím. Prosím, vražíš do té stoličky, Bobane. No, jakoby, ona je docela zima, já asi nebudu ani koupat. A on má určitě žížu, protože se nenapil. Takže ho jdu rovnou odvést na pastevko. Ať si tam má už pohodičku, protože koukejte, jak je ten Bobísek úplně vyřízený. Pojď, Bobísku. Vodička náležitě oceněna. Takže takhle tady zanechávám Karvička. No, podrobkat šupky. Tak čau, babí. On je tak unavený, že se nejde ani rozloučit. No a já musím mega, mega spěchat, protože jdu na rozloučku se svou mužou ještě, potom jsem se spala 3 hodiny a prožila takovýhle den. Super, ne? Tak tady si, ježišmarja, Chrysíč, tady ještě měl mísky pro chrysáčka, který už má dneska odpracováno úspěšně, viď, no, a já frčím. Tak dámy a pánové, dala jsem si pěkně, nepěknej sprint teďkonc, abych se aspoň trošku udělala člověka, jsem vlastně řád jenom za senku, přelitnout se mojící vlasy, a jedu na rozlučku se Svobodou, už jsem v blbým věku a hod některých lidí, který já znám a moje kamarádky se vdávají. Takže, like. Každopádně, doufám, že se vám videjko líbilo. Po dlouhý době je takhle jako nějaký docela příjemný vlogis. Jsem na Kelvíčka extrémně pyšná prostě. Je to bobátko největší, jak krásně to zvládnul na to, že prostě jakoby na něm zas tolik nejezdím. Tak se předvedl na prostě skvěle, mám z něj radost. A, ale zase na druhou víme, na čem jakoby pracovat. Takže to. No, máme krásné pohárky, nevím, jestli se máme ukazovala, jestli taky mám ještě doukážu. A tak, bylo by to všechno, já běžím na autobus, mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště u dalšího videa. Tak, pa, pa.